Čau, zdravím vás u dalšího videa. Dneska jsem tady s Tomášem Viktorou. Čau, Tome. Ahoj, Ondřej. Dobrý den. Tomáš k nám dorazil, aby nám ukázal takovou jejich horkou novinku. A já bych se tě chtěl teda na úvod zeptat, ať jdeme rovnou k věci. Co to vlastně je? Je to absolutní novinka, protože je to pokračovatel naší pětkové řady. OMDčko, pětku Mark II, jistě všichni znáte, to už je na trhu x let, že? A teď vlastně přicházíme s nástupcem, logicky nová římská číslice, čili je to model EM5 Mark III ve stříbrném a pochopitelně i v černém provedení. Super, tak kromě toho, že nám tady vlastně přibylo další čárečka v římském písmenu, ano. Tak v čem je to třeba jiný oproti předchůdci? Oproti předchůdci samozřejmě je tam, když začnu od toho nejjednoduššího, je tam pár designových změn. Takový ty za mě nejdůležitější, určitě prorýsovanější grip, ta rukojeť. Myslím, že se to líp drží, ten fotoaparát. A to nejen ta přední část, ale pochopitelně i ta opěrka na palec, která je taková, řekněme, líp vykouslá, líp vykrojená. Ale druhá, za mě možná důležitější podstatní věc té ergonomii je určitě přemístění tlačítek, přemístění ovladačů, protože jak určitě víš z naší modelové řady vlastně těch vlajkových lodí, to znamená jednička X-ko, jednička Mark II, tam je to všechno jakoby na dosah té pravé ruky, to znamená i ten přepínač režimu, všechno je na palec. A to na původní pětce nebylo, to znamená vlastně přepínače režimu, zapínání, vypínání foťáku, to všechno bylo na jedné straně. A teď se to teda přemístilo už, tak jak vlastně je tady vidět, na tu pravou stranu, na tu pravou ruku, čili jak přepínáš, tak ty dva hlavní rolery, na clonu, na čas, na korekci, expozice, tady ta přepínací páčka, všechno je teda tam, jak má být, z mýho pohledu, jakoby trošičku pokročilejšího focení, čili jak profesionálové, tak pokročilí fotografové, si myslím, že tohle hodně ocení. Takže se dá vlastně ovládat jednou rukou a druhou ruku můžeš třeba ostřit nebo zoomovat na objektivu. Tak, v druhé ruce je standardně, když je to delší teleobjektiv, tak držíš ten teleobjektiv opřený, zoomuješ, případně ručně ostříš, když je potřeba, ale jakoby všechno ovládáš z té pravé ruky. Mm-hmm. To je k té ergonomii asi jako takový. Ještě když jsme u té ergonomie, tak vidím, že tady máš nasazený i grip. Mm-hmm. To je taky nějaká novinka? Úplná novinka to není, protože jsme to měli vlastně na 500 Mark II taktéž. Mm-hmm. Nově samozřejmě je tam jiný design, protože logicky ten design fotoaparátu 5 Mark III se trošičku liší od toho předchůdce. Takže je i nový design vlastně na 500 Mark III, tohohle z toho gripu. Grip je pochopitelně snímatelný, dá se snadno odšroubovat, případně zase nasadit. Nemá v sobě pochopitelně baterii, ale čistě to zlepšuje to držení toho fotoaparátu. Ale nejen, že se teda zvětší ta rukojeť jako taková, která už se potom následně velmi začíná blížit tomu pohodlnému držení, možná bych spíš řekl, že je to stejné nebo identické, jako je držení jedničky Mark II. Našeho vlastně profesionálního fotoaparátu, když se podíváme takhle zhora, tak vlastně skutečně to vykrojení té rukojeti je už velmi podobné a ten foťák se drží velmi podobně. Přitom sám o sobě to tělo je významně menší, než je samozřejmě naše vlajková loď, ať už je to jednička Mark II nebo jednička X-ko. Jo, takže, a přesunula se samozřejmě spoušť, protože není možno, když mám rukojeť posunutou o 2-3 cm dopředu, tak jakoby si zalamovat prsty, případně ruce tím, že bych se vracel k tomu původnímu tlačítku spouště, to je pochopitelně na té rukojeti taktéž. Mm-hmm. Tak to je šikovný. A když se podíváme třeba dovnitř toho foťáku a začali bychom třeba hledáčkem, který vlastně už z předchozích modelů máte super. Jasně. Je tady třeba nějaká změna oproti předchozímu modelu? Tam se odehrály poměrně zásadní změny, co se týká optiky. Rozlišení zůstalo stejné, je to pořád těch 2,36 milionů pixelů. Optika, která je použitá v tomhle hledáčku, je vlastně převzatá z X-ka, dokonce z naší vlajkové lodi. To neznamená, že ten to zorné pole je stejné jako v X-ku, je menší. Jo? Používáme tady OLED display, čili ty barvy jsou živější, jsou takové sytější. Pochopitelně dá se tam zapnout to, čemu říkáme simulovaný optický hledáček. To znamená, že najednou ty barvy jsou víc potlačené a skutečně to vypadá, jako kdyby se díval přes optický hledáček. Mm-hmm. Jo, je to samozřejmě elektronicky navozeno, ale dá se tady tato živost a sytost a takovýto přeostření toho hledáčku, který samozřejmě většina lidí spíš ocení, ale někdo, kdo to nemá rád, má rád prostě pohled ještě do staršího typu hledáčku, třeba těch zrcadlovek, tak je možno toto vypnout. Ale právě došlo teda k použití stejné optiky, jako je na X-ku, a co je asi úplně nejúžasnější vlastně z mého pohledu, zejména protože jsem člověk, který nosí brýle, tak je, že ten eye point je tady nějakých kolem 27 mm, což je vlastně největší, jestli se nepletu, na našich fotoaparátech vůbec. Takže i my
promiňte, ale brajlovci, můžeme bez problému jakoby zaostřovat, aniž by se museli sundávat brýle, a vlastně díky tomu prodlouženému iPointu je to pohodlné i pro nás, co nosíme brýle. Display zůstal teda pořád výklopný? Display zůstal výklopný, pořád stejný. Samozřejmě jako pětka má dvojka už tehdy vlastně byla jedním z prvních fotoaparátů, který trošičku měl ambice pušovat do videa, jo, že už to nebyl jenom plnohodnotný fotoaparát, ale trošičku jsme začali šlapat do videa, proto ten display byl výklopný všemi směry de facto. Dá se samozřejmě tímto způsobem zavřít, případně klasicky vyklopit, zase nechat ho tak, jako jsme zvyklí na všech ostatních digitálních fotoaparátech, anebo případně si ho právě vytočit, ať už pro to takzvané selfie, nebo pro natáčení videozáběru. Ale já si myslím, za mě takový ty úplně nejdůležitější změny, ty nejsou vlastně ani v té ergonomii, i když nějaké jsou, jak jsem je zmínil, ani v těch displejích, ani v hledáčcích, ale myslím si, že jsou uvnitř toho fotoaparátu. Protože, co to třeba umí? No, umí to věci nevídané. Když to zjednoduším, vlastně pětková řada ještě používala snímač, který zaostřoval pouze pomocí kontrastního ostření. To znamená, že samozřejmě v situacích, kdy byly extrémně špatné světelné podmínky, případně když se zapnulo kontinuální zaostřování v nějaké rychlejší sekvenci, tak nechci říct, že ten fotoaparát pokulhával, ale prostě byl omezený tady tímto druhém zaostřování, tímhle druhém snímače. My jsme tehdy, dneska už je to vlastně prosinci, v listopadu prosinci 2016, jo, už je to pár let zpátky, jsme tehdy představili jedničku Mark II a pro nás tenhle fotoaparát znamenal obrovský zvrat právě v tom, že díky tomu, že jsme představili snímač i s fázovou detekcí, čili se zaostřováním s kontrastní, ale současně s fázovou detekcí, tak to pro nás byl obrovský zlom ve smyslu rychlosti zaostřování a samozřejmě spolehlivosti, ve videu dokonce i té plynulosti toho přeostřování. A pro nás to znamenalo najednou úplně novou škálu vlastně uživatelů, fotografů. To znamená sportovní fotografové, wildlife fotografové, obecně fotografové, kteří potřebují rychle zaostřovat a do toho ještě sekat sekvenční snímání, velmi rychlý, což ta jednička má dvojka samozřejmě umí, tak tam nám strašně pomohl tenhle ten snímač. No a ta zásadní změna tím pádem za mě je ta, že jsme vzali snímač z jedničky Mark II a přesunuli jsme ho do pětkové řady. Jo, takže najednou vlastně, úplně když to zjednoduším, pětka Mark III je malinkatej, de facto kapesní, kompaktní fotoaparát, samozřejmě s možností výměnných objektivů, jako profesionální fotoaparáty umožňují. A pořád je to foťák cenově střední třídy, ale s funkcionalitou profesionální fotoaparátu. Jo, čili u nás určitě se majorita těch funkcí a samozřejmě hardwareu převzala z jedničky Mark II a posunula se do malinkatýho kapesního těla. Čili to beru určitě jakoby to hlavní zlepšení tady. Takže jakoby se zlepšilo ostření de facto v tom, že i ve špatných světelných podmínkách to ostří už dobře. Určitě. Určitě nejenže dobře, ostří to významně rychleji než předchůdce. Ostří to za špatných světelných podmínek, jak říkáš. A hlavně dokáže to, co právě předchozí pětka neuměla, a to je to kontinuální ostření se sekvencí. Mm-hmm. S tím, že je tam obrovská úspěšnost vlastně těch zaostřených fotografií. Je to podobné, jako když třeba s jedničkou Mark II budeš mít ambice fotit nějakého víra nebo sovu nebo sokola. Nejsem ornitolog, nevyznám se v tom, ale v každém případě poletí proti tobě nějaký rychlý dravec. Tak s pětkou Mark II, případně s desítkama, vlastně nebylo možno něco takového zachytit, tak, aby směl, řekněme, 60-70%, 80% úspěšných fotografií v té sekvenci. Jednička Mark II už to dokázala a tím, že pětka Mark III vlastně přichází s tím stejným hardwarem, ale nejen s hardwarem, protože tam je samozřejmě extrémně důležitý i algoritmus, ten software, který vlastně zpracovává ty fotografie, ale ještě předtím vlastně způsobuje to rychlé zaostření, tak ten algoritmus je dokonce převzatý z EM1X, čili z naší jakoby úplně největší profesionální vlajkový lodi. Takže ta rychlost skutečně pětky Mark III je naprosto srovnatelná dneska vlastně v tom single shotu i v tom kontinuálním ostření s jedničkama našimi. Mm-hmm. Co se týče třeba rozlišení, jaký je tady rozlišení? Tím, že je to vlastně stejný snímač, jako je v jedničce Mark II, tak je to 20 megapixelů. Mm-hmm. Jo, skutečně není to o tom, že by byl vyvinutý nový senzor, nový typ toho snímače jako takového, ale je to ten stejný, který je používaný doposud v jedničce Mark II a pouze se přesunul do menšího těla právě té pětkové řady. Mm-hmm. Takže vlastně i třeba počet snímků, jako kolik to vyfotí RAW fotek, tak zůstává stejný jako u M1. Co se týče sekvenčního snímání, tak v sekvenci tento fotoaparát udělá 30 snímků za vteřinu v tichém focení
10 snímků za vteřinu s mechanickou závěrkou, čili jakoby nerovná se úplně jednička, protože jedničky dokáží v tichém režimu 60 snímků versus 30 na 5 Mark III. A v tom mechanickém udělají 15 za vteřinu, tady je to tedy 10, jo, s mechanickou závěrkou. Přesto si myslím, že na fotoaparát tohoto typu 30 snímků za vteřinu je něco jakoby téměř nemyslitelného, jo. Je to zcela nestandardní, takže i ta rychlost vlastně 30 snímků za vteřinu je velmi unikátní. Pro jaký fotografii je to třeba určený, na koho jste to jakoby cílili, tenhle model? Tenhle model má jednu obrovskou výhodu, třeba proti, řekněme, levnějším modelům a zároveň i proti dražším modelům. A to právě tu, že je pro všechny. Ono to zní možná jakoby vychloubačně nebo legračně, že to je fotoaparát, který prostě může mít úplně každý, ale ono to tak je, protože 5 Mark III je logický upgrade pro někoho, kdo má třeba desítkovou řadu nebo má pen, konec konců i pro někoho, kdo dneska fotí mobilem a chce se zdokonalit a zároveň nechce skočit do nějaké té amatérské řady, ale chce něco už trošku pokročilejšího. Takže určitě je to pro někoho určený jako upgrade. Človíček, který, nebo fotograf dneska, který používá, je Olympusák a používá naše pětky předchozí, ať už je to 5 Mark II, případně první pětka, tak pro něho je to absolutně logický krok. Jo. Může samozřejmě skočit do jedničky Mark II, může skočit do pětky Mark III, de facto snímky z toho pole jsou stejný, protože je to stejný snímač, ostření bude identické, bude tam několik málo drobných rozdílů právě v tom, jak jsem zmínil, třeba těch 60 snímků za vteřinu versus 30 za vteřinu, ale to je potom o tom, člověk si musí ospravedlnit sám sobě, jakožto fotograf, jestli použiju skutečně těch 60, nebo mi stačí 30 a potom se podívám vlastně na velikost porovnání těch těl jako takových, tak samozřejmě v tom okamžiku ta 5 Mark III, řekněme, vyhrává. Mm-hmm. Vyhrává ve smyslu té kompaktnosti, těch rozměrů. Je to fotoaparát, který je prostě významně menší. Vlastně designově a tvarově a rozměry se spíš blíží k té desítkové řadě. Takže proto si myslím, že tady skutečně platí ta jednoduchá myšlenka vzít co nejvíc funkcí, vzít co nejvíc hardwareu z profesionálního fotoaparátu a pokusit se to vměstnat do co nejmenšího těla. A to si myslím, že se právě perfektně podařilo v 5 Mark III. Jo, i takto rozměry, vlastně, když se podíváme, tak skutečně 5 Mark III pořád se dá například v provedení s tímhle základním objektivem vzít na lyže. Jo, já jsem takový jeden z těch fotografů nebo uživatelů, který na lyžích nefotí mobilem, tak jak 99,9% asi standardních lyžařů nebo běžkařů, ale pořád mám toto někde v baťušku nebo v kapse. Takže beru si, doposud jsem si bral teda desítkou řadu, ale myslím si, že s 5 Mark III už je to celkem jednoznačné, co si budu brát. Takhle, když jsme u těch lyží, tak mě napadá, když si teda bereš sebou, jak je to s odolností toho těla? Mm-hmm. To tělo je odolné úplně stejně, jako vlastně je jedničková řada, nebo jako byla předchozí pětková řada. Tam se to nezhoršilo, ani nezlepšilo. A jelikož všichni víme, že pětková řada vždycky od prvního modelu přes Mark II až po Mark III je kompletně zapouzdřená proti prachu, proti vodě a proti mrazu, tak to tělo je vlastně na stejné úrovni, jako jsou všechny naše vlastně vlajkové lodi. Vyšší odolnost má jednička X-ko, ta je skutečně testovaná na extrémní podmínky, co se týče prostě deště a dalších povětrnostních podmínek, ale to neznamená, že bys nemohl s 5 Mark III fotit klidně venku za deště za prudký holiáku, nebo to právě nevzít na ty lyže. Jo? Protože je to samozřejmě zapouzdřeno do minus 10 oficiálně, ale všichni víme, že s těmi fotoaparáty běžně fotíme v minus 15, minus 20 a pořád to funguje. Problém je vždycky baterie, to je jediný. Jak je to třeba s tou baterií, když jste takhle nakousnul, kolik to vydrží tak třeba těch fotek? Papírově úplně stejně jako předchůdce, jako 5 Mark II, což je nějakých 350 snímků plus minus. Ono se to nemusí zdát mnoho, 350 fotek není moc. Na druhou stranu to je podle nějakých standardů, podle nějakých norem, které se používají na všechny fotoaparáty. A stejně tak jednička Mark II oficiálně vydrží nějakých asi 550-600 fotografií a víme z praxe, že běžně na jedno nabití nafotíš 800 až 1000 fotek. Ale samozřejmě záleží na tom, jak moc už seš s tím fotoaparátem pokročilý nebo ne, jak moc prohlížíš displej, jak moc si promítáš fotky nebo případně videa natočená. Takže pokud skutečně s tím fotoaparátem pracuješ, fotíš, tak si myslím, že ten standard bude kolem 500 fotografií. Mm-hmm. Jo. Ale když jsi změnil tu baterii, došlo tady k jedné změně, protože M5 Mark II používala baterii BLN 1, čili je to vlastně ta identická stejná, která byla ve všech pětkách do posud a v penu F. Jo, nikde jinde vlastně tato baterie použitá nebyla. Dochází tady k menší změně a to té, že 5 Mark III
bude mít tutéž baterii, kterou doposud používáme v desítkách, čili v OMD 10 Mark 1, Mark 2, Mark 3 a v penech, to znamená EPL, dneska 8, 9. To znamená, samozřejmě majitelé předchozích pětek možná na jednu stranu zapláčou, na druhou stranu my určitě pro ně vytvoříme nějakou akci, že jim dáme baterii nějakou zdarma, extra, ať už s pomocí megapixelu, případně jakkoliv jinak, ale určitě to nebude problém. A to, že tady je baterie najednou s nižší kapacitou, by mohlo, nebo z toho by mohlo samozřejmě vyplynout, že těch počasníků bude méně. Ale ono není, právě protože vlastně ta energetická spotřeba tohohle fotoaparátu byla optimalizovaná. A jednou z těch optimalizačních funkcí bylo vytvoření nového stabilizátoru. To znamená, že stabilizátor, skrz který Olympus je extrémně známý, asi možná to zkoušel v minulosti při nějakých natáčeních videí, ale samozřejmě to funguje dokonale při fotografování, tak stabilizátor je tady pořád pěti osí, pořád ten náš elektromagneticky vyhlášený. A co se tam odehrálo, ale bylo z jeho váhově zlehčení a zmenšení, jo? Celé té konstrukce jako takové. Samozřejmě nemůže se zmenšit ta plocha, skrz kterou vlastně proniká světlo na snímač, to je jasné, protože snímač je stejný, ale celý ten systém, ten mechanismus stabilizátoru je teďka menší a lehčí. Takže proto obecně ta spotřeba toho fotoaparátu je teď menší a proto vychází úplně identicky vlastně spotřeba předchozí pětky Mark 2 s novou pětkou Mark 3. Jak je to třeba s účinností toho stabilizátoru? Ta je vysoká. Ta je vysoká, ta je v podstatě, jak říkám, vyhlášená skutečně celosvětově, ať už mezi fotografy nebo videomakery. Je úplně stejná, jako je na jedničce Mark 2. Aha. To znamená, je to 5,5 EVčka v těle, čili ten stabilizátor, vlastně, který je vestavený ve fotoaparátu, díky čemuž pochopitelně všechny objektivy, které jsou nasazené, jsou stabilizované. Ale potom víš, že máme některé objektivy, které jsou stabilizované ještě opticky a díky tomu, že samozřejmě používáme synchronizovanou stabilizaci v rámci objektivu a v rámci těla, takže ty dva stabilizátory spolu komunikují, tak docílíme až 6,5 EVčka. Mm-hmm. A to je hodně. To je neskutečný, no. Je to tak, že vlastně, když vezmeš třeba 12 stovku, tu opticky stabilizovanou, nasadíš například na jedničku Mark 2, nebo dneska už na tu pětku Mark 3, tak běžně na ulici chceš fotit nějakou noční street fotku, kde ti lidi přechází přes ulici, projíždějící auta a další, udržíš 2-3 vteřiny z ruky. Stativ v tom okamžiku nebereš, nepoužíváš. Takže z toho pohledu určitě je to unikátní. Takže z toho vlastně vyplývá, že fotografové už nebudou potřeba nikdy stativ, ne? No, to úplně ne, takhle to není. To by nebylo dobře ani pro megapixel, protože stativy prodáváte samozřejmě. Stativy jsou určitě zapotřebí pro určité konkrétní režimy a jedním z nich, který 5 Mark 3 má, tak je samozřejmě funkce high-res shot, vlastně jakýsi multishot skládaná fotografie, kdy postupným posouváním toho snímače po půl pixelu my vlastně znásobíme jeho rozlišení. Takže tenhle fotoaparát té funkci high-res shot dokáže nafotit fotografii o rozlišení nikoliv 20 megapixelů, což je rozlišení snímače, ale o rozlišení 50 megapixelů. Má to samozřejmě určité limity a právě tím limitem je, že nemůže ten foťák držet v ruce. Ten foťák musí být absolutně nehybný, statický a stejně tak ten objekt, který fotografuješ, se nesmí hýbat. To znamená, je to na architekturu, ať už v interiérech, v exteriérech, je to na produktovou fotografii, prostě věci, přírodu, krajinu, čili věci, které se ideálně, pokud možno, vůbec nehýbou. Ale samozřejmě ještě x dalších režimů, kde ten stativ samozřejmě zákazník využije nebo fotograf využije. Jedním z nich je, tady si možná všiml, že nám na přepínači režimu přibylo Bčko, který vlastně na původní 5 Mark 2 nebylo. Najdeš ho dokonce, respektive nenajdeš ho dokonce na jedničce Mark 2, ale pouze poprvé jsme ho umístili na X-ku. Mm-hmm. Čili to je jakoby další takový drobný prvek, který jsme převzali vlastně z naší úplně nejvyšší vlajkové lodě. To Bčko není nic jiného než čistě zkratka právě do těch nočních režimů. To znamená do dlouhých expozicí, kdy tam máme ty tři režimy Bulb, Lifetime, Live Composite. Z nich asi úplně nejznámější Live Composite. Z nějakého důvodu ho používá pouze Olympus ve svých fotoaparátech, nikdo jiný. Což mě trošku překvapuje, protože je naprosto unikátní. Je pár fotografů, relativně hodně na Silvestra, ku podivu, a jinak v průběhu roku jich je samozřejmě menší počet, ale využívají na focení ať už ohňostrojů, malování světlem a případně produktovou fotografii. Jo, protože to Bčko skutečně v našem případě znamená, že i když budeš fotit nad městem, které v noci svítí, nad kterým potom budou lítat ty ohňostroje, tak to město se nikdy nepřeexponuje. To znamená, není to nějaký aditivní načítání světla, ale je to jakási kombinace první fotografie, kterou si pořídíš toho města, který je teda správně naexponovaný, a potom obrovské série dalších snímků, které vlastně vznikají a vždycky se porovnávají s tou první fotkou a pouze
novější pixely, které jsou světlejší, v tomhle případě by to byl ten ohňostroj, který letí na původně černé obloze, tak se zapíšou do té první fotografie. Mm-hmm. Jo, takže poměrně zajímavý, unikátní režim, který máme, a je potřeba jenom trošičku se, řekněme, dopídit, kde ta funkce je, tak to bylo v minulosti. Dneska díky tomu, že máme Bčko přímo na kolečku, tak je to velmi jednoduché. To zní super, takže vlastně, když strávíš Silvestra na horách, tak... Přepneš si na Bčko. Takže můžeš jak fotit na lyžích, tak pak i si užít Silvestr, tak. Ohňostroj a tak. Přesně tak. Ještě teda koukám, že přibylo teda to Bčko, ale vidím nám ještě jedno písmenko. To je Cčko. Cčko, ano. To je věc, kterou známe z našich profesionálních fotoaparátů, kde tam máme C1, C2, C3, podobně na Xku vlastně. Na předchozích modelech 5 nebo 10 vlastně toto nebylo. Cčko není nic jiného než zkratka do vlastního uživatelského režimu. Mm-hmm. Jo, čili custom mod, z anglického custom, Cčko, rychlá zkratka, potřebuji, nebo často fotím třeba někde v ateliéru, tak si nadefinuju nějaký funkce toho fotoaparátu a nechci si pokaždé to nastavení dělat znovu, to znamená, uložím si všechno do paměti pod Cčkem, stačí otočit, máš to tam, je to rychlý, jednoduchý. Možná ještě taková další otázka, tak spoustu lidí od fotky jakoby trošku utíká i k tomu videu. Mm-hmm. Jak třeba tady je to s videem? S videem za mě hodně dobře, byť nejsem videomaker, tak funkčně jsme od 5 Mark 2 obrovsky skočili dál, je to obrovský pokrok. Jak říkal Armstrong, malý krůček pro člověka, velký skok pro lidstvo, tak v tomto případě je to určitě velký skok pro řadu OMD M5 III, v tomto případě teda Mark III, protože na Mark III máme video, které už není jenom ve Full HDčku, což bylo na 5 Mark II, je tam 4Kčko, je tam Cinema 4K, a dokonce tam máme flat mod, to znamená, konečně máme nějaký takový ten takzvaný v úvozovkách RAW režim, kdy jsme schopni lépe spravovat barvy toho natočeného videa, samozřejmě jasy, kontrasty, dokáže si prostě v postprocesu s tím videem významně lépe pohrát. Samozřejmě je tady výstup na mikrofon, to znamená, pokud chceš zaznamenávat ten zvuk v lepší kvalitě, než jak ho zaznamená ten fotoaparát, tak je to možné. Mm-hmm. Sánky jsou tady taky, takže nějaký směrový mikrofon se do toho dá strčit. Určitě se dá nasunout. S tím, že my teda často používáme nejen ty směrové mikrofony, které ať už dodáme my, nebo spoustu jiných značek, tak používáme naše profesionální záznamníky, možná znáš naši řadu LS, ať už je to ta nejlepší LS100, případně teď LSP4, LSP2, prostě spoustu modelů té LS-kové řady, které skutečně mají CD kvalitu zvuku, naprosto dokonalou, spoustu nejen videomakerů, ale spoustu hudebníků to používá jako jakýsi takový malý nahrávací studio v kapse. Tak de facto stačí skutečně připevnit ten záznamník přes takovou kostičku redukční vlastně do sánek, a ať už to propojíš přímo USB kabelem, nebo si to necháš samostatně, to znamená, že potom jenom necháš prolnout ve videostřižně zvuk s videem jako takovým, tak ten zvuk je mnohonásobně lepší tady z těch záznamníků. Ten záznamník umí udělat rovnou i to, že vlastně když to sem připneš, propojíš to, tak to jde ten zvuk rovnou do toho videa? Jde to přímo do toho videa. Ale v tomto případě, to znamená v případě, že to prolneš přímo s tím fotoaparátem přes USBčko, tak ta kvalita toho zvuku není tak vysoká, jako když používáš samotný ten záznamník. Jasně, ale pak postprodukci už si to spojíš s tím lepším zvukem z toho záznamníku. To určitě. Ještě možná taková věc, která je určitě dobrá. Umí to udělat tu funkci, že vlastně tedy zapneš video, že v tu chvíli se ti zapne ten záznamník, ať pak nemáš tak těžkou práci v postprodukci, nasekává na sebe zvuk. To je taky, to jsou věci, které vlastně byly poprvé implementovány právě do jedničky Mark 2, potom samozřejmě do XK, dneska už se to přechází tyhle ty funkce vlastně i do těch nižších řad, čili i 5 Mark 3 má tady tyhle ty vychytávky v uvozovkách. Ještě když jsi zmiňoval to USBčko, to propojení s USBčkem, já jsem si vzpomněl na jednu poměrně podstatnou věc, která zase na 5 je úplně nová. Dokonce ji nemá vlastně ani jednička Mark 2, poprvé technologicky přišla do XK, do naší vlajkové lodě, a to je USB charging, to znamená nabíjení baterie přímo ve fotoaparátu, a to samozřejmě klasicky přes USB konektor, čili USB kabelem, ať už přes síťový adaptér, nebo přes notebook, přes cokoliv vlastně podobného,
Ale co tam já beru jakoby velmi výhodnou zajímavou věc, když jsi potom na horách někde, tak je nabíjení přes powerbanku. Mm-hmm. To znamená, ty si vezmeš powerbanku s sebou, nějakou vysokokapacitní, přes USBčko to běžně dobiješ, nebo přes speciální redukční nějakou nabíječku v autě, přes 12V zapalovač. Takže toto je zase další věc, která si myslím, že ten fotoaparát posouvá trošičku víc do toho outdooru. Ve smyslu, že nemusíš skutečně být někde pořád každý večer na hotelu, kde to píchneš tu klasickou nabíječku do sítě, anebo ten foťák jako takovej, ale vydržíš, řekněme, s těmi dvěma, třema bateriemi a s tou nějakou special powerbankou v tom terénu týdny, mm-hmm. de facto. Jak je to třeba s rozlišením toho videa a počet snímků mm-hmm. za sekundu? Rozlišení videa ve 4K máme 30 za vteřinu maximálně, čili je tam těch 24, 25, případně 30. V Cinema 4K je to těch 24, takových mm-hmm. těch filmových. A co se týče jakoby maximálního množství snímků za sekundu, tak je tady takzvaný high speed video, což je v našem případě 120 snímků za vteřinu a je to ve Full HD. Mm-hmm. Je tam potom možnost nastavit si vlastně rychlost toho promítání, jestli to chceš jakoby dvakrát zpomalit, což by bylo těch 60 snímků za vteřinu, případně víc. Ale to Full HD, myslím, že při 120 snímkách za vteřinu velmi pěkná funkce. Mm-hmm. Takže to takový model, který je hodně vhodný pro vlogery. Že díky tomu, jak máte vyklápěcí displej. Určitě, určitě. Kvalitní zvuk tak. A lehký, stabilizovaný tělo. Já osobně bych tomu teda přidal ještě ten záznamník. Mm-hmm. No, to znamená vyloženě vlogerský, youtuberský foťák. Navíc tím, že tam je už, jak jsem zmínil na začátku, ten snímač s fázovou detekcí. Tak i to přeostřování vlastně, když budu teďka natáčet takhle tebe, pak si to namířím na sebe, tak vlastně to přeostřování u nás je extrémně rychlý teďka, ale hlavně je plynulý. Mm-hmm. To znamená, to je zase věc, která na některých fotoaparátech není, řekněme, tak vychytaná. To znamená, jsou fotoaparáty, kde vlastně je to ať už cukaný, anebo je to příliš skokový. Jo, a ty nechceš vlastně v tom videu, protože video je samozřejmě živá věc, která prostě kontinuálně trvá, není to statická fotografie, tak ty nechceš, aby to přeostřilo na mě jakoby rázově. Teď přeostřilo na mě, teď přeostřilo na tebe. Chceš prostě, aby tam byl takový ten plynulej dojezd toho přeostřování. Takže to je zase výhoda právě těch našich ať už jedniček Mark 2, případně pětky Mark 2, který tohle to krásně zvládnou. Čili jakoby řeknu to tak, jak si to řekl ty, je to hezký video youtuberský foťák. Takže jsme si vlastně pověděli něco málo o tom videjku. Hodně věcí jsme si řekli o tom focení. A kdybychom to měli shrnout, tak aby jsme si z toho něco odnesli, v čem je to teda jiný, nový? V čem je to jiný, v čem je to nový? Já to možná zhrnu nejdřív jednou větou, jestli dovolíš, pokud se mi teda podaří mě jednou větou něco shrnout. M5 Mark 3 je jednička Mark 2, funkčností a hardwarem pouze v menším balení. Toto je souhrn. Jo. A když se podíváme potom samozřejmě na jednotlivé detaily, tak za mě k ergonomii zopakuji. Prorysovanější, pohodlnější grip, přesun ovládacích prvků tak, aby se foťák dal ovládat pravou rukou, nová optika hledáčku, která je převzatá z X, samozřejmě 20 megapixelový snímač s fázovou detekcí, všech těch zaostřovacích bodů je tam 121 a všechny jsou fázové, všechny jsou i kontrastní a všechny, co jsou fázové, tak jsou pochopitelně křížové. Je to fotoaparát, který nabízí klasicky všechny expoziční režimy, co si můžeš prostě vymyslet. Zapomněl jsem říct, že v mechanické závěrce je tam možná až na 8000 na vteřiny, čili nikoliv jako u levnějších modelů, kdy je 4000. Samozřejmě všechny fotoaparáty, včetně 5 Mark 3, dokáží fotit i s elektronickou závěrkou, čili jsou ultratiché, vlastně při stisknutí spouště ten fotoaparát nevydá hlásku, takže na koncerty, do divadla, na prostě místa, kde musíš být úplně potichu. Je to fotoaparát, který je extrémně rychlý díky tomu novému senzoru a dokáže fotit v sekvenci s kontinuálním ostřením vlastně až těch 15 snímků za vteřinu a jinak je to s aretovaným ostřením 30 snímků za vteřinu, takže velice rychlý fotografování. A když už zmiňuji těch 30 snímků za vteřinu, je tady jedna funkce, opět převzatá z těch vlajkových lodí, a to je funkce Pro Capture, kdy vlastně ty dokážeš vyfotit něco, co se odehrálo v minulosti. Mm-hmm. Jednoduše řečeno, chceš vyfotit blesk. Na běžný fotoaparát blesk vyfotíš možná jednou z tisíce. Je to prostě náhoda, protože ten blesk nejdřív uvidíš a pak stiskneš spoušť, čili na fotce už ten blesk není. Tady já namáčknu spoušť, držím namáčknu to, přitom ten fotoaparát neustále bafruje posledních 14 snímků a v momentě, kdy ten blesk skutečně teda udeří, já stisknu spoušť, ale už mám uloženo 14 snímků z minulosti, čili kdykoliv na tenhle fotoaparát zachytíš jakýkoliv takzvaný ten neopakovatelný okamžik. Je to fotoaparát, který samozřejmě
přispěl nějakými novými změnami, co se týče pozice různých funkcí, které dříve byly trošičku víc schované, čili ať už je to Bčko nebo Cčko tady na horním ovladači. Samozřejmě fotoaparát extrémně definovatelný, protože je tady spousta různých tlačítek na tom fotoaparátu, který ty si můžeš nadefinovat na konkrétní funkci, nějakou specifickou. Je to fotoaparát, který už není jenom fotoaparát, jak jsi říkal, jak jsi se ptal, už je hodně nabušený, co se týče videofunkcí. Má 4K, má Cinema 4K, má vysokorychlostní frekvenční snímání 120 snímků za vteřinu ve Full HD, takže fotoaparát, který je nejen foťák, ale je to i velmi dobrá videokamera a je velmi odolný. Takže zase fotoaparát, který vydrží mrazy, vydrží déšť, vydrží to prach, půjdeš s tím fotit někde na poušti, prostě je to fotoaparát, který je zjednodušeně řečeno dokonalý pro cestování. Jo? Chceš cestovat, chceš vyjet kamkoliv po světě, můžeš si ho vzít sebou. Takže to za mě asi takové jednoduché zhrnutí. Samozřejmě bude v těchto dvou provedeních, jenom zopakuji, černá, stříbrná barva, případně možnost pořízení tady tohohle z toho gripu, který za mě určitě usnadňuje to držení. Na druhou stranu právě na ty hory, na ty lyže si ten grip zase sundám. Mm-hmm. Jo? A i přesto se skrz ten nový grip vykrojený přímo na tom těle fotoaparátu i přesto se drží lépe než ten předchůdce. Takže opět finální rekapitulace, jestli můžu. Jednička Mark 2, profesionální mašina, menším těle, samozřejmě za menší peníze. Tak jste to slyšeli. Tak takhle to by bylo vlastně o nové M5. Já ti moc děkuju, že jsi k nám takhle dorazil, že jsi nám díky to vysvětlil. Za pozvání, děkuju. A kdyby vás určitě cokoliv zajímalo, tak nám určitě můžete napsat dolů pod video a my vám rádi odpovíme na váš dotaz. Tak se mějte pěkně. Tak čau. Na shranova, dobré světlo.